Komunální volby o víkendu určily, které strany a uskupení budou mít v obcích zastupitele a kolik. Kdo v obcích ale povládne, to v řadě z nich určí až po volební vyjednávání. Asi nejsledovanější je sestavování rady v hlavním městě. Vláda hlavního města totiž ovlivňuje až 1 milion 600 tisíc lidí. Volby tu vyhrálo uskupení Spolu. Získalo 19 mandátů, ale k většině jich potřebuje 33. A pokud chce vládnout, musí schánět koaliční partnery. Vyjednávat chce se všemi demokratickými uskupeními. Zatím se sešlo s hnutím STAN a Piráty. Ať už bude v Praze vládnout kdokoliv, budou to 4 roky plné turbulencí. Takový je názor politologů. Vyhrotit by se nakonec mohlo i samotné povolební vyjednávání, které se může táhnout řadu týdnů. V první fázi je nejpravděpodobnější, že se pokusí ustavit koalici uskupení Spolu společně s Piráty a možná, že Piráti přinutí své partnery k tomu, aby vyjednávali i s Prahou sobě. Dosavadní primátor Zdeněk Hřib by prý rád vytvořil širokou koalici s uskupením Spolu, Praha sobě a hnutím STAN. To je prý ale pro vítěze voleb nepřijatelné. Chceme udržet ten dosavadní rekordní rozvoj města tak, jak jsme ho nastartovali v minulém volebním období. Tomu chceme také, aby v radě zasedli lidé, kteří jsou poctiví, kteří jsou kompetentní a budou mít Prahu na plný úvazek. My chceme prostě dospět dohodou k tomu, abychom měli funkční radu a funkční zastupitelstvo. Proto jsme přesvědčeni o tom, že na začátku to jednání musí být otevřené, ne rovnou limitované nějakými omezení a podmínkami. Stávající koalice, která teďka zasedá v radě, tak pořád má dostatek zastupitelů, aby mohla pokračovat dál. To je pro nás preferovaná varianta, proto pořád nabízíme Pirátům a STANu vyjednávací blok, který by měl 29 zastupitelů a samozřejmě by měl mnohem větší sílu vyjednat to, co pro Prahu vyjednat chceme. Jako možného koaličního partnera si dokáže většina stran představit hnutí STAN, které ve volbách získalo 5 křesel. Pakliže je tady ochota, aby se vyjednávalo na vládním půdorysu, tak by bylo zvláštní, kdyby bylo hnutí STAN obejto. Navíc hnutí STAN má velmi schopného lídra Petra Hlaváčka, který by mohl být užitečnou součástí jakékoliv koalice se svým vzděláním a se svými zkušenostmi. My preferujeme hodně širokou tu koalici. Je to taky zkušenost poměrně silnou opozicí, kterou jsme měli my. Jako pravděpodobné vidí politologové i spojení uskupení Spolu s hnutím ANO, které by mělo dohromady 33 křesel. Pokud je vyjednávání nejenom o programu, ale i o personálích na té vládní, na tom vládním půdorysu nedopadnou, tak si myslím, že se otevře prostor pro vyjednávání koalice Spolu s hnutím ANO, protože hnutí ANO se ukazuje jako celkem loajální možný partner, který by si nekladl takové podmínky, jaké si kladou třeba Piráti. Já si myslím, že ta koalice by měla být sestavená ze subjektů, které mají podobný pohled na rozvoj hlavního města, a to z důvodu, aby se nepřešlapovalo na místě, aby se tam nedělali kompromisy mezi subjekty, které jsou rozdílné v tom obsahu, ale spojilo by je to, že chtějí někoho třetího vyřadit. Další vyjednávání by měla proběhnout ve čtvrtek. Dominika Janochová, Televize Nova.